Zápisy do 11 mateřských škol v Kopřivnici, včetně místních částí, proběhly jednotně ve čtvrtek 4. května. Rodiče si již týden předtím mohli v rámci týdne otevřených dveří jednotlivé mateřinky prohlédnout. Letos poprvé došla uplatnění nová vyhláška města, která stanovuje školské obvody pro mateřské školy zřízené městem. Problém s umísťováním dětí do školek se v posledních letech snížil. Počet žádostí za 5 let klesl téměř o 100. Zápisy do mateřských škol v Kopřivnici se v letošním roce konaly poprvé podle spádových obvodů k jednotlivým zařízením. Vyhláška stanovující obvody do mateřských škol platí ve stejném režimu jako pro základní školy. Obvodem pro mateřské školy Kopřivnice, pod kterou spadá 9 školek, je celé město, kromě ulic 17. listopadu, Družební, Na Pinkavce a Osvoboditelů. Tyto ulice patří do základní školy a mateřské školy 17. listopadu. Bez omezení lokality přijímá děti mateřská škola Motýlek při dětském centru. Přestože obec vydala takovou vyhlášku, zákon rodičům umožňuje vybrat si školku, kam budou chtít zapsat své dítě. U nás rodiče mají možnost žádat preferovanou školku a uvést jednu náhradní. S rodnými listy a dalšími potřebnými doklady se do školek vydalo letos 217 dětí. Jejich počet mírně přesahuje stávající stav volných míst. Při umisťování dětí zásadní roli hrají věk dítěte a nastavená kritéria. Přednostně jsou umisťovány 3leté a starší děti. Pro ty, které do 31. srpna dosáhnou věku 5 let, je od 1. září 2017 předškolní vzdělávání již povinné. Předškoláků je letos 10. Umístěno také bude 16 4 až 5letých dětí a 103 3 až 4letých. K zápisu dorazilo 43 dětí, které oslaví 3. narozeniny až na podzim, a 45 dětí dokonce až v roce 2018. Pro tyto děti je letos v provozu třída s chůvami v mateřince Pionýrská. Kapacita je tu ale omezená. Také v mateřské škole Polárka mají pro přijetí dětí do mateřské školy schválená kritéria. Největší zájem letos byl o školku českou, Buriana, Krátkou a Pionýrskou. Nyní rodiče zhruba měsíc čekají na posouzení svých žádostí. Zda školky jejich ratolesti přijmou, se dozvědí v době od 20.